Tak znovu dneska vstupili jsme dobré do utkání, byli jsme aktivní, chtěli jsme samozřejmě hrát. Bohužel dneska řekl bych obrana štverka nám nezahrala tak, jak by mala, ale hlavně nezahrala v hře 16, kde se vlastně zápasy z 90% rozhodují. Musím říct, že všechny tři góly byly velmi levné, jak ten prvý, kde jsme někde propadli a pak samozřejmě máme, kde jsme všichni hráči jako kdyby za balónem skoro, tak nám nějakým volný hráč nějaký lehký balón dá do brány. Druhý gól, jednoduché podběhnutí Lutonského, to neodhadol balón. Balón hráč zase dá balón pod sebe. A nedokážeme být tak v souboji, aby jsme ten samozřejmě balón odkopli, dostanete druhý gól, jo. Třetí gól to isté, takže to se potom samozřejmě ťažko hraje, protože Plzeň šla do vedenia 2-0 a v tom druhém počase jsme chceli ještě skúsiť hrať aktivně, to znamená dostať gól a dať kontaktný gól na 2-1 a vlastně za 2-3 minuty jsme dostali zase gól, takže proti takému superovi, jak je Plzeň, nejen proti Plzeň, ale i proti jiným, se pak samozřejmě takto zápas velmi ťažko otáča. Dobře, děkuji, poprosím o vaše dotazy. Pak Varníku, pozitivu může být aspoň na širu, ten výkon, ten gól. Tak pozitivum může být, ale my potřebujeme poprvé samozřejmě velmi, velmi kvalitný dopredu. Hodně jsme na tom pracovali, co po něm chceme, protože má s tím problémy. Víme, že ten potenciál samozřejmě má, ale stále ho kdyby nevěděl predať. Takže jsem rád aspoň za něho, že ten výkon byl výborný, tak jisto nevím, Akosta vynikající výkon, ale byli tam některé hráči, ale říkám, pokud nepodáme v takýchto zápasoch nadstandardný výkon, nadstandardný hovorím, všech hráčů, tak těžko samozřejmě můžeme uspět. Velká komplikace, že při tím zápasu nebudeme moc nastoupit už na Malichárek. Tak Hlouské je velmi kvalitný super, Goman to i čaká na tu šancu a máme vyrovnaný Gomanov s tím, že samozřejmě Dušan jednička, já samozřejmě nevím, za co dostal žlutou kartu, protože bohužel máme kapitána Gomana a sami víme, že když opustíš 16, tak většinou dostaneš žlutou kartu, takže pravidlo je pro mě trošku zvláštne, to znamená, když chce něco vlastně kapitán povedať rozhodčímu, tak vlastně automaticky vlastně dostává kartu, takže to nemá smysl jako kdyby rozoberat, jako máme hovorím další dvoch golmanů, Halus je velmi kvalitný golman a bude chytat jenom. Hrajete na Dukle, to je asi ten stížení zápas, nějaké šanci. Je to tak, jako, jo, to už nemůžeme si nic navrhovat, je to zápas to skoro, to znamená, pokud chceme mít aspoň šancu na to, aby jsme mohli ještě hrát o tu záchranu do posledného kola, tak musíme tento zápas samozřejmě zvládnout. Čestě? Já jsem zvěděl v podstatě na to. Ještě, jaká byla Plzeň z vašeho pohledu, byla zranitelná, jak jste třeba předpokládali? Tak byla hodně zranitelná, to víme, že byla, my jsme ty svoje šance nevyužili, protože to jisté, co jak nám dali Plzeň gól, tak mal takisto Akosta, kde to dával pod seba, nedokázali jsme ten gól dať. Viděli jsme, že Plzeň chodila jednoducho, to znamená, každý balón nakopali na Bakoša. To znamená, chceli jít jednoducho nahoru, buď to Kozači vykopoval nahoru, nebo ti balóny chodili na Bakoša a snažili se hrát až potom, pokud mali druhý balón odrazený, tak tam samozřejmě se snažili kombinovat, ale nějaké zakladání útoku nebo něco, z čeho by se mohli samozřejmě pressingovat, až tam nebylo. Jo, takže se snažili vyvarovat chyb hovorím, a ten prechod byl nakopom na Bakoša, vlastně odrazený balón, takže
My jsme tě balóny potom získali trošku hlbšie, jak se dali, ale mali jsme tě samozřejmě příležitosti, které se mohli lepšie využít aj v prvom polčase, kde jsme šli do prečíslenia. Pilík místo toho, aby dal Aširovi vlastně balón a mohli za Aširu sám na branu, tak šel do středu, do bloku hráčov, balón sa stratil. Takže řešené situácie tam byly špatné. Bohužel Plzeň samozřejmě má kvalitu, vyřešila to správně a tě goly dala. Trefil jsem presne jej sestavu, tam jedine, čo som netrefil, byl Kremenčík, pretože som nevedel, či je zdravý, alebo nie je zdravý. Videli sme, že odkúhal, jo, takže tam byla otázka, či to bude Kremenčík, nebo bude Bakoš. Inak sme mali vlastne všetkých hráčov takisto, to znamená, že si na stoperovi a Havel ze strany. Aširu samozrejme, mal za Aširom obrovské problémy, to sme vedeli, že bude mať. Jo, takže trefili jsme se přesně, věděl jsem, že Čermák bude hrát asi na desítke. Tak jsem to odhadoval podle toho, jak to vycházelo, takže jedině jsem nevěděl, že Kemenčík, či bude za ní nebude, to jsme nevěděli samozřejmě. Ty dnešní výsledky, vyhrál Zlín, Slovácko, Jihlava, remizovala, Baník prohrál. No tak samozřejmě nějak to souvisí, ale my jsme se v štádiu se stále bavíme, samozřejmě tie výsledky môžu nějak jako vám pomoct, ale stále je o tom, že se bavíme o 30 bodoch a pak se můžeme bavit o tom, to nám nějak pomůže, jo. To znamená poprvé, kabině jsem to hovoril, jo, my potřebujeme získat svoje body a pak se můžeme bavit o tom, či vám někdo pomůže nebo nějak, ale tak to je to těžké. Je potřeba samozřejmě získávat svoje body a pokud nebudeme získávat, tak nemá smysl se potom dívat na výsledky jiné.